Sebral, ohmatal jsem se, jestli mám všechno, co mám mít. Vyplivl jsem teda zbytek nějakého toho předmětu a těch zubů z pusy. No a začal jsem pracovat na tom, na kruhové obraně a později na záchraně a odvozu raněných a mrtvých. Proti tomu neexistuje obrana. Tady proti tam sebevraženým atentátníkům. Kdyby to šlo, tak rozhodně bychom taktiku upravili tak, aby se nám to nestávalo, ale i sebelepší vycvičený voják nebo člověk, který tam operuje, si myslím, že tady proti tomu nemá obrany. Co se stalo, tak asi se to mělo stát a tak to prostě je. Život jde dál a v mým srdci zůstane a v mým mozku taky jako nejlepší kámoš a dobrý velitel, který mi dvakrát zachrání život. V to pondělí sice člověk byl takový jakoby nervózní, ale věděla jsem, že zase má nějaký výjezd nebo a že zase to vypadá, že mi bude volat až prostě kolem té třeba jedné, druhé hodiny tohoto času. No a vlastně mi to přijeli říct jakoby kluci ze skupiny, ze SOGU mi to přijeli říct a právě, že tady byla i manželka od jednoho, jakoby opora, aby se mi mohli postarat o Ríšu a už jak jsem je tam viděla, tak mě to prostě došlo, doteklo mi to, že se Milánkovi něco stalo a bohužel to nebylo, že se mu něco stalo, ale oznámil mi, že umřel přímo. No. Takže to bylo vlastně tady to a byla jsem, jako bylo to zase svým způsobem jakoby lepší, že mi to přímo oznámili jakoby kluci z práce, že jsem se to nedozvěděla třeba po telefonu nebo tak. My jsme měli celou tu dobu, těch 5 měsíců, co tam vlastně byl, tak jsme měli hrozný strach, aby se v pořádku vrátil, ale nikdy jsme si nepřipouštěli, nebo aspoň já nikdy jsem si nepřipouštěla, že by k tomu to mohlo dojít, i když jsem věděla, do jakého rizika jede. On to nikdy přímo neřekl, ale když byl na poslední dovolené, tak jsem to z něj tak trochu cítila, v jaké situaci tam jsou. A ta zpráva, když nám to Soňa volala, tak bylo to velmi bolestivé. Milan byl nosný pilíř této útvaru jako velitel skupiny. Na útvaru měl svoji zodpovědnost už tady v republice a tu vlastně s tou žil a tu si přinesl ven a snažil se ty všechny lidi, s kterýma tam plnil úkol, ať už to bylo úkol ABC, tak vždycky, aby ty lidi se živí vrátili zpátky na základnu a byl to článek, který nám teď chybí. No. Chtěl, aby to byla poslední mise, aby se nám mohl věnovat, protože Ríša pro něj znamenal hodně, hodně moc. Chtěl být ten správný táta, chtěl vychovat, chtěl si to užít, chtěl mu prostě vynahradit, dalo by se říct, tu dobu, kdy byl pryč. A vím, že říkal, že si myslí, že už pro, dalo by se říct, pro ten svět nebo pro Českou republiku už toho udělal dost a že by se teďka to chtěl vynahradit nám. Dají se vybrat jednodušší povolání a ten život jednodušeji prožít. Když bychom necítili, že tohle má smysl, ale tady jsou většinou hodně nás tady bývalých příslušníků policie, hodně tady lidí od armády, který cítí, že prostě je potřeba chránit to, co nám je, pro co je pro nás důležitý, naše hodnoty, náš styl života, prostě naši společnost. Jo. Přestože víme, že to asi není obecně vnímáno jako problém, tak my ho tak cítíme a proto děláme. No. Nechci říct, že jeho smrt měla smysl, ale určitě měla smysl jeho práce, má smysl jeho i naše práce a bohužel to, co se stalo, k tomu bohužel patří, no, tak to je. Fakt jsem přesvědčený, že Bosňák to, co dělal, tak věděl, co dělá, jo, že tu práci měl rád, jo, že to nebyl žádný žoldák, jak si o nás někteří lidi myslejí a že prostě neumřel zbytečně. Jo.
pracujeme na formě nějakého nadačního fondu nebo občanského sdružení a chceme hodně do toho zaangažovat i naše manželky, ty aktivní příslušníci útvaru. Především si myslím, že to budou ty, kteří mají rodiny, kteří mají děti, a jejich manželky začaly vytvářet takový prostě společný volnočasový aktivity. Chceme, aby to bylo samofinancovatelné. A že je to takový projekt, pracovně tomu říkáme, nemám sice tátu, ale mám hodně dobrých strejdů. Jo, něco takového. No, tak určitě mu řeknu, že to byl skvělý člověk a že by to byl určitě dobrý táta. A že ho měl moc rád. A že více či méně, tak je to hrdina prostě a bojoval a padl vlastně za naší svobodu, za svobodu nás všech, aby si Ríša mohla hrát bez problému někde na hřišti a aby se tam nikdo neodpálil. A myslím si, že nejenom já mu budu říkat tady tyhle slova, ale že i právě ty kamarádi, kteří mu budou dělat strejdu a vlastně jakoby v uvozovkách náhradního taťku a že ty mu to opravdu říkat budou taky, jaký byl jeho táta, prostě skvělý člověk.